Silný vítr bral střechu nad hlavou. Stavbaři opravují školní kuchyni. A víme, proč usychají smrky. Počátek týdne poznamenalo řádění přírodního živlu. Věnujeme se mu hned v úvodu nových zpráv. Sledujete televizní informační kanál Bohumín. Bouře, jakou mnozí nepamatují roky, se v noci z pondělí na úterý přehnala Bohumínem. Napáchala velké škody, kácela stromy, lámala větve, přerušila dodávku elektrické energie. Co je však nejhorší, brala lidem střechu nad hlavou. Dramatické okamžiky prožili obyvatelé dvou rodinných domů na kopci v Záblatí. Takhle zachytil letošní nejsilnější bouři svým fotoaparátem Bohumíňák Rostislav Doleček. Tehdy, krátce před 23. hodinou, ještě nikdo netušil, co živel napáchá. 18-letý Filip přišel domů s tím, že se ve svém pokoji v podkroví pořádně vyspí. Bouřka zrovna začínala a zvedal se vítr. Zavřel okna a ulehl k spánku. Pak to přišlo. Tak slyšel jsem, jak by odtrhávala ta střecha nebo takhle, ale nevěděl jsem, že to je ono. Věděl jsem, že se něco děje, ale nečekal jsem, jako, že nám uletí půlka střechy na baraku, to fakt ne. Jako. Voda tekla okamžitě snad, jako to bylo během půl minuty snad, hnedka začalo kapat, hnedka počítače, všecko balit dolů, aby to nepromoklo a zvuky, no, říkám, k té plachtě, jako bych to přirovnal nějaké, že prostě takové, on musel letět ten plach, jako. Protože na takovém malém úseku by se to nemohlo ani otočit 360 stupňů. Jako to, ho to muselo nás vednout nějaký vír nebo něco a prostě přenést ho k sousedovi na střechu. No, jako. Scéna jako z thrilleru trvala asi 10 minut. Následně se vítr uklidnil a Ďurčákovým se naskytl pohled jako z apokalypsy. První šok záhy vystřídala starost o to, jak dům zabezpečit. Bydlím tady od roku 87, minulého století samozřejmě, že? A nic takového jsem tu nezažil. Byly tu větry silné, ale takový určitě ne. Kontaktoval jsem pojišťovnu, pojišťovna vycházela v celku vstříc, jako, že to bylo jenom přes telefon. Byl udělen nějaký takový předběžný odhad škody, kdy vlastně po nafocení se může začít vlastně opravovat. Hned vedle Ďurkáčových stojí dům, kde větrná smršť poškodila část střešní krytiny. O kus dál napáchala ještě větší škody, možná přímo největší. Tento rodinný domek kompletně přišel o střechu. Vichr byl tak silný, že její obrovský kus odmrštil asi 40 metrů daleko. Všude kolem byly rozházené trosky a obyvatelé domku šokovaní. Sousedi na spoušti jen nevěřícně zírali. Něco strašného, to jsem ještě nezažil. Co tady bydlím, tak jsem to ještě nezažil. Šlo to najednou, to přišlo během asi 15-20 minut, se stal uragán a zvedalo to střechy, no hruzaděs. Já mám ještě jakž tak chalupu, ještě přežil jsem to, ale ten zbytek nevím. Byli tady hasiči, bylo tady asi, zřejmě to bylo o kousek dál vedle mě, ale nevím, ještě jsem se tam nebyl podívat, tak nevím. Jak jsem stará, je mi 61 let, něco takového jsem nezažila, opravdu ne. Trvalo to možná půl hodinky, napřed déšť, potom úplně takový strašný slejvak a vítr, že prostě jiskry lítaly z jedné strany cesty na druhou. Vítr, něco hrozného, prostě voda tekla, tady byla řeka, tady nebyla cesta, vůbec auta nejezdili, no hruza a děs. Vichr řádil jako utržený ze řetězu. Tohle je výsledek jeho běsnění v parku Petra Bezruče. Slabší kusy stromového porostu vzali za své. Starší nebo nahnilé větve neměly žádnou šanci a padaly jako hrušky. Úterní ráno přineslo krutý pohled a spoustu práce. Sílu vichru potvrzují data meteorologů. Jejich přístroje se v noci mohly v uvozovkách zbláznit. Na stanici v Bohumíně Záblatí, co se týče nárazu větru, tak byla zaznamenána právě někdy krátce po 11. hodině večerní, v podstatě nejvyšší hodnota z těch níže položených stanic. Byla to stanice Bohumín Záblatí a tedy náraz větru krátkodobý až kolem 22 metrů za sekundu, což je někde rychlost kolem 80 km za hodinu. Z těch spadlých intenzivních srážek, které se na Bohumínsku pohybovaly někde kolem zhruba 30 mm, většinou v průběhu jedné nebo dvou hodin.
Zahradníci, úklidové čety, energetici, hasiči, všichni měli plné ruce práce. Hned několik částí Bohumína se do úterního dopoledne ocitlo bez elektřiny. Hasiči zasahovali jak v noci, kdy odstraňovali zatarasené komunikace a největší škody, tak ve dne. Například jednotka ze Starého Bohumína za 12 hodin provedla 10 velkých zásahů. Tam, kde se život na několik hodin zcela zastavil, se pomalu rozbíhá, ale bolí to. No, žena to teprve bude vnímat, až se vrátí z Chorvatska, to je jedna věc. Jednoho syna jste viděli, ten tady byl, mluvil přede mnou, ten starší syn ještě spí, no a no, jako je to rána do života vlastně. Místo hrnců a kuchaře ke stavební hmota a dělníci. Takový pohled od konce června nabízí kuchyně základní školy ČSA v Novém Bohumíně. Prochází rozsáhlou rekonstrukcí, pro kterou bylo, jak se říká, za 5 minut 12. Zázemí pro kuchyň ze 70. let se ocitlo na hranici životnosti. Druhý dech nabere do konce prázdnin. Díváte se na minulost. Takto vypadala školní kuchyně ještě v polovině června. A kam jen oko dohlédlo, tam bylo co zlepšovat. Voda z kuchyně protékala stropem dolů do školní družiny. Za zenitem se ocitla elektroinstalace, zdravotechnika i vzduchotechnika. Špatný stav druhé největší školní kuchyně ve městě zlepšuje už 8. týdnem rekonstrukce. Jednotlivé profese jsou rozpracovány, blíží se vlastně jakoby do finiše. Ty práce jsou na sobě navzájem závislé, takže například elektroinstalace chybí dodělat poslední věci, ale jsou závislí tady, jak vidíte, na podlaze, která se momentálně bude vylívat, takže jednotlivé konstrukční vrstvy podlahy by měly v několika blízkých dnech být dokončeny. Dispozice pavilonu zůstanou až na jednu drobnou výjimku stejné, v přízemí i v nadzemním podlaží. V hlavní místnosti, kde se vaří, jsou práce 3 týdny před dokončením vidět asi nejvíce. Například zdi už mají nové modrožluté obložení. V této místnosti vlastně v druhém nadzemním podlaží kuchyně je kompletně provedena nová elektroinstalace. Nové rozvody vzduchotechniky, kompletně veškeré rozvody vody, odpadu, takže po této stránce by mělo být všecko zcela nové. Obnova kuchyně je hlavně stavebního rázu. Z pohledu technologie se změní jen několik věcí. V přízemí najde místo kotel k ohřívání vzduchu pro vzduchotechnickou jednotku. Do kuchyně přibudou nové digestoře, velká plynová pánev a kotel k vaření. Termín pro dokončení prací je harmonogramem stanoven na 29. srpna. Kuchyně chce začít vařit hned v pondělí 3. září. Teď se bude vylívat tam v patře, v tom druhém nadzemním podlaží se bude vylívat podlaha, dělá se to pomocí speciální technologie, lítý beton. Chtěli jsme to dělat včera, bohužel technologický předpis dovoluje to dělat, provádět do 25 stupňů teploty venkovní, včera bylo více, tak jsme to neuskutečnili a teď se to snažíme dostat do harmonogramu, aby jsme zalili podlahu dnes odpoledne. Určitě ten termín 29.8. platí. Snažíme se to zkrátit, aby mohli tady personál mít něco na úklid. Kuchyně při škole funguje od roku 1970. Denně v průměru obslouží asi 500 strávníků z řad žáků, učitelů i veřejnosti. Město za rekonstrukci, včetně více prací, zaplatí 3 100 000 korun. Náklady plně hradí ze svého rozpočtu. Stará, zrezivělá, zaprášená. Tyhle přívlastky už nebudou platit o tržnici v Novém Bohumíně. Její oprava spojená s revitalizací okolí je v plném proudu a skončí počátkem října. Původní prodejní místa dělníci po etapách kompletně obnovují. První už je hotová. Konstrukce je očištěná, obroušená, nově natřená a prodejní místa vybavená dřevěným obložením a novou střechou. V podobném duchu přibude stejná konstrukce i v místě menších stánků, které zmizí. Práce probíhají za plné
plného provozu tržnice. Okolí 20 prodejních pultů dostane nové povrchy ze zámkové dlažby, lepší chodník, veřejné osvětlení i inventář. Město za obnovu zaplatí 2 250 000 korun. Proč je na několika místech spálená tráva a prostor označený reflexní barvou? Ptá se nejeden návštěvník parku Petra Bezruče. Budou zde záhony s lučními květinami, odpovídají pracovníci radnice. Vytipovali 4 lokality, ve kterých zahradníci nyní hubí původní travní porost. Sice chemickým postřikem, ale jak říkají, rychle odbouratelným. Záhony budou dvojího druhu, kopretinový a takzvaná česká květnice. Zajímavé je, že luční kvítí se vyseje i s travním semenem. Ovšem takovým, které není tolik agresivní a dá květinám prostor. Výsev sice proběhne letos na přelomu srpna a září, ale první kvítí se objeví až příští rok na jaře. Půjde o takzvané luční trvalky. Ještě 14 dnů potrvá oprava teplovodních rozvodů v sídlišti na Tovární ulici. Jde o potrubí staré přes 20 let, které vede mezi bývalou kotelnou, dnes předávací stanicí, a domy číslo 426 a 428. Nejedná se tedy o nedávno postavený horkovod z Dětmarovic. Únava materiálu starého potrubí se projevila v zimě, kdy se objevily praskliny. Letos se opravuje 1/3 rozvodů v délce asi 100 metrů a jak už to tak bývá, neobešlo se to bohužel bez rozkopaného sídliště. Město za obnovu potrubí zaplatí 1 milion korun. Opravy dalších úseků teplovodních rozvodů v místě plánuje majetkový odbor radnice v letech 2013 a 2014. Městský psí útulek je opět v plném provozu. Preventivní opatření přijatá kvůli výskytu psencového kašle veterinářka v úterý odvolala. Všichni psi jsou zdraví a v dobré kondici. Aktuálně jich v kotcích žije 17, včetně těchto dvou. Jsou jim 4 a 2 roky. Tenhle je dokonce čistokrevný a přesto se dostal do útulku. Oni i jejich další psí sousedi potřebují nové pány. Přijďte si vybrat kromě středy a soboty, kdy má útulek zavřeno. V pondělí, čtvrtek a v pátek je v provozu od 15 do 17, v úterý od 7 do 9 a v neděli od 14 do 18 hodin. Fotky nalezenců dobrovolníci zveřejňují také na oficiální facebookové stránce útulku, kde k nim připisují i krátké zprávy a jejich osudy. Krajové části Bohumína. Jak se vám v nich žije? Máte náměty pro úředníky? Potřebujete se zeptat lidí z radnice a cesta na úřad vám není zrovna po chuti? V tom případě si to namiřte do nejbližší restaurace či společenského sálu ve vašem okolí. Starosta a jeho kolegové si přijdou vyslechnout váš názor rovnou tam. Každoroční setkání s občany odstartuje v pondělí 20. srpna v Šunichlu a ve Starém Bohumíně. V úterý přijde na řadu Pudlov a Vrbice a ve středu se dočkají odpovědi na otázky ve Skřečoně a v Záblatí. Témata: investice letos a příští rok, doprava ve městě po otevření přivaděče a dálnice, nakládání s odpady a recyklace, protipovodňová opatření a další. Na účastníky setkání čekají sady ekologických tašek k třídění a také soutěž o ceny. Jehličnany, konkrétně smrk pichlavý bílý, mají problém. V posledních letech jich ve městě usychá víc a víc. Všímají si toho odborníci i laici. Příčin je několik, od parazitů až po prostředí, ve kterém stromy žijí. Neumějí reagovat na změny klimatu a už vůbec ne na extrémní výkyvy počasí. A teď to nejhorší, účinná ochrana podle expertů na zeleň neexistuje. Jsou to extrémy. Vlevo zcela zdravý smrk pichlavý a vpravo vedle něj totálně vyschlá troska. Podobný pohled není v Bohumíně ničím výjimečným a je stále častější. Tyto smrky nejsou u nás v dobré kondici, protože zde nepatří, neumí se se zdejšími podmínkami vypořádat. V posledních letech je to horší a horší z důvodu větších výkyvů počasí. Takhle extrémní výkyvy nikdy před lety nebyly. V posledním čase je to horší a horší a stromy se přirozeně neumí bránit. Smrk pichlavý je horská dřevina a v Bohumíně v nadmořské výšce asi 200 metrů nad mořem je proti škůdcům v nevýhodě. Obecně oteplování, sucho a místní špatné ovzduší kondici smrků také nepodporuje. Parazitům se daří snadno zasazovat smrtelné rány. To je ta hlavní příčina.
mšice Kůrovnice a Kůrovec, který je teda v několika druzích tady rozšířený. Není to jenom problematika lesních porostů, ale tlačí se nám i do měst. A ty kůrovce dříve tak nezachvacovaly ty stromy, totiž oni zde byli vždycky, ale ty stromy se, když jsou v lepší kondici, tak se umí těmhle škůdcům bránit přirozeně. Zkušenosti zahradníků s usycháním smrku jsou zcela zhodné jako usychání smrku třeba v okolních městech. Máme zkušenosti třeba ve městě Orlova, kdy dochází ke stejnému usychání, jak napadení lykožroutem, to znamená kůrovcové kalamity se v monokulturách smrkových vyskytují. Víme, když projíždíme městy, a to si všimne každý, tento problém je i na Ostravsku. Najít suchý smrk není složité, stačí se pozorně rozhlédnout i v samotném centru města. Jeden takový skomírající kus bojuje o život před římskokatolickým kostelem. Nevypadá zdravě, zatím je to tak 50-50, uvidíme, jak se bude vyvíjet. Jestli je to hlavně způsobené mšicema, je to vysoko, nemůžu to posoudit, tak ještě se z toho dostat může. Ale jestli je ten kůrovec rozšířen nějak víc v tom kmeni, zatím nechceme riskovat, nechceme to olupovat, stejně bychom tomu nepomohli. Tak asi uschne, uvidíme. Zahradníci zvažovali využití lapačů na lýkožrouty, jenže zjistili, že by situaci paradoxně ještě zhoršili a lákali hmyz z okolí. Lapač používat v centru města je opravdu nesmysl z toho důvodu, že ta koncentrace feromonu, která láká brouky do tohoto zařízení, tak by mohla působit i tím, že vlastně toho škůdce přitáhne, protože koncentrace smrku ve městě není velká a vy jste schopen přitáhnout brouky z širokého okolí. U radikálně oschlých stromů je minimální šance, že se uzdraví, a u těch zcela uschlých není co řešit. Odborníci doporučují napadený kus pokácet a minimálně vrstvu líka spálit. Napadený strom může být zdrojem infekce pro další stejné dřeviny v okolí. Nejlepší ochrana je tyhle ty smrky vůbec nesázet, protože opravdu to nepatří, a lépe si vybrat jiné druhy. Když už chceme jehličnaté stromy, tak sázet třeba douglasky místo smrku. A když už smrky, tak třeba smrky omoríky, teda pančičů smrk, který je z Balkánu a lépe je adaptovaný na místní poměry. A jinak, když už teda stromy máme, tak je lépe v těch extrémních dnech třeba zalít nebo mu nějak prostě jinak přilepšit. Zahradníci v Bohumíně preferují listnáče a jehličnanů vysazují o mnoho méně. Přesto nad nimi zcela nelámou hůl. Před 2 lety nechalo město vysadit smrky omorika na sídlišti v Budovatelské ulici. Stromy se osvědčily, a proto budou spolu s dalšími odolnými druhy dál přibývat. Kompletní sérii medailí si přivezl z mistrovství Evropy v silovém trojboji Bohumíňák Pavel Malina. Profesí městský strážník se za vrcholem letošní soutěžní sezóny vydal do Plzně. Závodník, který se ke sportování před časem vrátil po 18-leté přestávce, si tam v celkovém hodnocení přidal do sbírky další bronz. Oproti loňsku zlepšil svůj výkon v trojboji o 20 kg. 3 disciplíny, 3 maximální výkony. Jinak to ani v silovém trojboji nejde. Nejvíce si Pavel Malina věřil v dřepu. Začínal na 185 kg, které chtěl vybičovat až na kulatých 200. Jenže třetí pokus nevyšel a 195 kg z toho druhého na zlatou medaili s přehledem stačilo. U dřepu mi trošku píchlo v zádech, jo? A potom už jsem vlastně byl na tom hůře i v těch dalších disciplínách a ve dřepu jsem ani třetí pokus nešel. Tam jsem prostě jenom činku vzal ze stojanu, cítil jsem, že ty zára bolí jak hrom, tak jsem činku vrátil zpátky do stojanu. To se mi stalo vlastně poprvé v mé kariéře. Pavel Malina startoval v kategorii Masters 2, tedy mezi závodníky s věkem nad 50 let. Proti sobě měl ve váhové skupině do 66 kg jednoho Francouze a jednoho Němce. V benchpressu Bohumíňák zakotvil v druhém pokusu na 110 kg. V mrtvém tahu zkoušel až 175 kg, avšak musel se spokojit se 160 v druhém pokusu. Představ jsem měl trošku jináčí o trojboji, protože jsem chtěl dělat asi o 25 kg více. Byl jsem trošku nemocný, takže výkon v trojboji byl menší, nicméně jsem splnil očekávání v medailích, protože jsem
chtěl zabojovat o zlato ve dřepu, to se mi podařilo. V tlaku jsem zabojoval o stříbro, to se mi taky podařilo. V mrtvém tahu tam už to bylo slabší, tam jsem měl bronz a v trojboji jsem měl taky celkově bronz. Takže co se týče medailí, jsem byl úspěšný, ale co se týče trojboje výkonu, jsem plánoval, že budu dělat o 25 kg víc. Atmosféru na evropském šampionátu si pochvaluje, aby také ne, když se do Plzně sjelo asi 200 nejlepších závodníků veteránů z různých zemí starého kontinentu. Pavel Malina se účastí na soutěžích plní svůj sen. Když se před 2,5 roky vracel mezi aktivní sportovce, postupných vítězů si mohl nechat jen zdát. A to prý má pořád co zlepšovat. Tak samozřejmě teď se budu připravovat, musím zdokonalit mrtvý tah, to je moje největší slabina, takže tam musím do konce roku se zlepšit aspoň o 20 kilo, abych potom příští rok vlastně neměl takovou ztrátu na ty své soupeře. Letos má za sebou 4 velké soutěže a 5. ho čeká po prázdninách. V září je na programu Národní liga ve všech 3 silových disciplínách. Stejně jako na evropské soutěži bude i zde startovat nově v dresu ostravského klubu SSK Vítkovice. V městské knihovně v Novém Bohumíně pokračuje srpnová interaktivní hra Tajemství faraonovy hrobky. V úterý 14. srpna si mohou mladí čtenáři sami vyrobit vlastní papír. V dětském oddělení od 9 do 12 a od 13 do 17 hodin. Čtvrtfinále, semifinále a finále v beach volejbalu je na programu na pláži u Kališova jezera. Občanské sdružení Mládež tam pořádá dohrávku letního turnaje. Sportování doprovodí DJové, pivo, nealko i grilování. V sobotu 18. srpna od 9 hodin. Parádní letecké modely hostí malé letiště u Nové Vsi. Na 6. ročník Global Open zve v sobotu 18. srpna model klub Orlová a modeláři z Bohumína. Začátek letecko-modelářské exhibice je v 10 hodin dopoledne. Další příležitost k posezení s přáteli, relaxaci, dobrému jídlu, pití a k tanci nabízejí v Šunichlu. Tamní dobrovolní hasiči pořádají pravidelnou srpnovou letní slavnost. V sobotu 18. srpna začíná v 15 hodin v zahradě naproti restaurace u Chlebíka. Hraje Eda Rakus. Po zprávách připomínáme soutěžní otázku magazínu Kdo ví odpoví. Také vysíláme radniční okénko, hudební videoklip a dnes druhý díl záznamu z 16. ročníku běhu ulicemi města. Dívejte se. Ode mě je to pro dnešek všechno. S dalším informačním blokem se přihlásím opět za týden, tak jak je u nás dobrým zvykem, ve stejný čas a na stejném místě. Na viděnou.